Snažím se prostě vydržet. Zdeno. Ale. Zdeno. Prosím vás, a vy jste si nedokázal zavolat o pomoc? Víte, ono to je posttraumatická porucha v plném rozsahu po autonehodě, takže já když se leknu, tak prostě se pochčiju a nevydám ani hlášku. A co vás drželo jako takhle, že jste vydržela vůbec? No, jako já jsem si vzpomněl na svého mladého syna Arnolda. On mi říkal, babi, až ti bude v životě nejhůř, tak já tu budu vždy pro tebe. A já jsem věděla, že ho nemůžu zklamat a doufala jsem, že se ještě někdy uvidíme. On má totiž leukémii a jako docela vážný. No a dědu srazil loni autobusem HD a bylo to docela takový... Jako HD autobus, jo? No had, ho kousnul první a potom přejel autobus. Zdeno! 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 Kde seš, kurva? Zdeno! Jsiš tady? Jo, je tady. Zdeno! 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 Padej z toho huaskaránu už dolů. Slyšíš? Zdeno! Koně, do kterého by se mohla zapasovat. Nic se nenadělá. Zdeno, ty p***o! Teplá moč. Zdena musí být blízko. Ty do prdele! Tak kde ta p***a je? To jenom jsme krátej. Ale mě jste někdo rádi? Ani ne. Potřebuju chcát. Tu je na čase si vylíz těch home office tepláku, ještě je brzo chcípnou. Chci vydělat pár hechtáků a rozdat pár lepáků, pocítí to tvá teplá krů. Mám ještě dlouhej seznam toho, co je potřeba zanechat tu, a musím vidět celou tuhle planetu, když jsem se jednou rozhodí tu. Rozumíš mi, nebudu člověk tísni, žít plísně, mít schýzy, pojedu přísně, nevěříš mi, uvidíme, uvěříš mi. Chci vybudovat fucking říši, píčo, navštívit dálný říše, píčo, vidět Mexiko, Tokio, porazit ve volbách Tomia, poženit se na Havaji, nejezdit smradlavou tramvají, ty všechny skurvený poklady tohodle světa, co se v něm dají najít. Takže zdarec, sranec, vítám vás u dalšího hásku, zdravím všechny cestovatele, cestovatelky, všechny přátelé turismu, poznávání světa. Musíme na to teď rychle, protože tady se hraje o sekundy, kvůli teplotě je fakt vedro. Nacházím se ve Venezuele, poblíž letiště. Je tu poslední den. Dneska to bude takový povídání. Zjistil jsem, že vaše dotazy prostě nemají smysl, takže si budu povídat sám se sebou. Ne, řeknu vám popravdě, jak to je. Měl jsem v plánu asi před měsícem jako tradičně dělat ask, ale přišel jsem o ten telefon, kde jsem měl otázky na ask. Vždycky to čtu z jednoho, jak jste si mohli všimnout.
A tady na to natáčím. Nechal jsem se o něj okrást v Caracasu, což je super, protože poprvé v životě mě aspoň někdo okradl v Caracasu. Ale řeknu vám tu story, jak to bylo teda. Tím začnem. Bude toho dneska asi trošku víc, takže si připravte pivko, připravte si nervy, jestli na to máte nervy. Protože to bude možná o něco delší. Takže čím bych chtěl začít? Přijel jsem do Caracasu a vždycky, když chodím po městě, nosím tenhle batuch. Je úplně na hovno, jakoby technika. Kurva, a teď mi toto video stoplo. Nemyslím si o té firmě jako nic, ale říkám, že tenhle batuch je na hovno. Ale co má super, že má tuhle zadní kapsu a v té vlastně nosím to, co potřebuju, protože nějakou opici to většinou nenapadne. Ale já, jak jsem přijel, tak jsem tady v té kapse měl normálně jako telefon jeden a já jsem myslel, že jsem ho vyndal. Takže jsem s ním chodil první dny po Caracasu a až když jsem z toho Caracasu odjížděl, si říkám, kurva, kde mám ten telefon? Tak jsem zadal ho do hledání Androidu a najednou jsem myslel, že je v Petare, v nejnebezpečnějším místě v Caracasu, úplně v prdeli, v nějaký kavárně, asi internetový, no. Takže takhle jsem od něj přišel a teď se mi nechtěli znovu hledat otázky a tak. Takže příští ask už bude, už si můžete ptát, zase pište na Instagram nebo dolů. Čím začneme, udělal jsem si tu nějaký poznámky. Začneme. Co piju? Pivo Polar. Teď jsem pro něj zašel, mám tady větrák, je fakt vedro. Zásadní informace o mém zdravotním stavu. Jdeme dál. Chtěl bych vás poprosit ještě, zase všechny jako vždycky, prostě potřebuju nějakou podporu od vás internetovou. Filbo hodnocení. Všiml jsem si, že nějaká bába, nějaká starší paní, napsala na můj facebookový stránku, že mohlo by to být i zajímavý, něco v tom smyslu, ale že inteligentní lidi nemluví prostě nebo něco v tom smyslu. Jako mě to neuráží ani nevadí, ale myslím si, že je to pěkná píčovina a že to může urážet spoustu inteligentních lidí, kteří používají sprostý slova. Tak jsem se na ní podíval a měla jenom 5 přátel a byla to nějaká bába. A dala mi nevím kolik hvězdiček. Tak bych vás chtěl poprosit, kdo mě máte na Facebooku, tak mi tam prosím napište hodnocení třeba. Co si o mě doopravdy myslíte? Třeba myslel jsem si, že to je totální debil a teď si myslím, že to je borec. A nebo myslel jsem si, že to je hrozný borec a teď si myslím, že to je úplný debil. A nebo prostě, jestli jsem vám v něčem pomohl, inspiroval, nebo jestli vás to baví. Prostě dnes v tím internetovém světě je to potřeba mít nějakou zpětnou vazbu a taky, aby to lidi, ostatní lidi, takže jestli si na to můžete udělat chvíli času, zapřemýšlet a něco pěkného napsat, tak budu rád. Jinak, kdo mě na Facebooku nesledujete, tak mě tam sledujte. Víceméně tam dávám to samé, co na Instagram, ale někdy tam dávám něco navíc. A víc lajků, lepší. Naseru aspoň nějaký takový ty super trendy, dobrodruhy, který mají méně než já, jsem koukal na ně. Jo. Oni se mi normálně zablokovali na Instagramu všichni trendy. A přitom jsem jim tam nikdy nic napsal. Oni mě prostě blokli, protože nevím. Asi na mě nechtějí koukat. To fakt nekecám. Já proti ním nic nemám, jako. Takže tohle to je jedna věc. Kdo mě nesleduje na Instagramu, tak prosím, protože už tam mám 5000 lidí, teď bych tam chtěl mít 10 000, jako co na mě kouká. Teď jste si mohli všimnout, že jsem tam i celkem aktivní. Občas si napíšu něco více jak 2 slova, takže se snažím. Dávám tam fotky víceméně každý den zatím, ale potom budu zase v pralese, takže už tam nic dávat nebudu. Ale říkám prostě, každý odběr, každý like, každá pičevina potěší. My jsme tady takový virtuální, nás to prostě rajtuje. Co jste viděli na začátku videa, tak to bylo vyhlášení soutěže v podstatě. Já si myslím, že nemusím vůbec debatovat o tom, kdo to vyhrál. Vyhrálo to pionýrské družstvo JZD Slušovice. Fakt to bylo super. Klidně bych vám dělal vedoucího, nekecám, byli jste dobrý. Ale slíbil jsem vám, že vyhrajete triko, jenže já žádný trika nemám. A tím se dostáváme k tomu, co mě napadlo dneska ráno. Lidi mi vždycky psali dřív, teď mám málo, jako kanál upadá a už jako to upadá, ale stejně mám možná nějaký skalní fanoušky. Jakože bych měl nějaký svůj gear, nějaký svůj merch, jak se tomu říká. Jasně, vole, to bych chtěl, ale co by lídej to vymyslet, to je jedna věc. A druhá věc, nechci prostě nějaký triko, kde bude napsáno Zdeno a to je o ničem. Chtěl bych něco jako fakt pěknýho, ať je to klidně dražší, ať v tom chodí 3 lidi v republice, ale ať to má styl. Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Mám 3 nápady. Samozřejmě budu rád za jakýkoliv nápad, tím víc, když někdo bude ochotný ten nápad vymyslet, zrealizovat, tak z toho můžete mít nějakou kačku a já z toho budu mít radost. Například, nebo jestli máte někdo prostě kámoše, co dělá trika, ale fakt jako, nebo já nevím. Můj hlavní nápad, co by byl,
Kdyby někdo uměl udělat kopii této bundy, věrnou, podívejte na ní. Ale místo Venezuela by tam bylo napsáno Vítkův cestopis. To mě napadlo a přijde mi to drsný. Ale nevím, jestli by to někdo nosil, protože to je takový trošku výstřední. Ale zase je to úplně taková identifikace mýho gangu. A tím se dostáváme k další věci, která mě napadla, že bychom udělali trika, nebo já nevím co, trenky, spotky, tanga. Zdeno gang. To mě napadlo, Zdeno gang, to mě napadlo dneska ráno. A pak mě napadlo ještě udělat gear Gringo Militar. To jsou moje tři věci. Ale samozřejmě, pokud máte někdo nápad, tak mi napište přímo na mail, nebo do Instagramu, nebo jestli vůbec si myslíte, že to má smysl, napište. Třeba si řekněte, nějaký čuráček, ale proč by tady měl být vlastní gear. Další věc, co tu mám napsáno, je Airbnb. Lidi si přeze mě registrují Airbnb a už mi to hodilo třeba, já nevím, $100, ale třeba teď tady, kde bydlím, tak to mám vlastně za 3/4 zaplaceno z těch prachů, co vy, a vy taky dostanete slevu. Takže třeba někdo, kdo to neví, tak dole v popisku je na to odkaz, vy se zaregistrujete a pak když se ubytujete poprvé, tak já za to dostanu nějakých $16 třeba. Není to moc, ale není to ani málo. A vy dostanete taky, myslím, 16. Na Bookingu je to samý, ale tam musíte mít od nějakého určitého ceny, takže vždycky se někdo přihlásí, řekne mi to, že dostanu dolary a potom dostanu hovno, protože si lidi samozřejmě bookujou levné ubytování, což já taky dělám, vždycky najdu nejlevnější. Ale jenom, že to tam je dole. Takže to jsou tyhle ty věci. Další věc, co tu máme, je Revolut. Znovu mi napsali Revolut, že zase rozdávají karty. Bude to trvat ještě asi 10 dní od toho, co vydám tohle video. A teď dávají už jenom 222 korun místo 300, ale zase znovu mi napsali, nechci o tom už kecat, nebaví mě prostě takhle promovat něco, nebaví mě to. Ale byl jsem rád, protože jsem dostal za to už aspoň tak 13 000, tak jsou to peníze, zaplatil jsem si letenku a tak. A Revolut je dobrý, platím tím tady ve Venezuele, všude, ale říkám, nebudu o tom kecat. Myslím, že psali mi prostě lidi, že jestli to ještě platí a že blablabla, bla, bla, že se nepřišli pozdě, tak teď můžete, a jinak to můžete používat furt a dostanete kartu zdarma. Ale nedostanete ty prachy, ani já nedostanu prachy, takže radši pomůžete třeba někomu jinému. Ale jinak to platí furt. Bude to taky v popisku. Další, co tu mám, dívky. Koukal jsem vole na YouTube. Popravdě řeknu, jak jsem byl třeba na té Roraimě 7 dní bez internetu, tak mi to docela jako vyhovovalo. A já jsem teď nečet vůbec ty komentáře a nic. Mám tam 235 jako upozornění. Možná to není jenom na můj kanál, nevím. Ale 235 upozornění, které jsem si nepřečetl. Ale koukal jsem se na statistiky a počet dívek, který mi sledují, ještě klesá. Nebudu vám ani říkat to procento, protože byste si připadali jako hrozný buzeranti. Ale zase mě sledují ty skalní dívky. Jedna o mě měla starost, že jsem nevydal ve čtvrtek video, jestli jsem naživu, nebo jestli jsem jako v pohodě. Další mi napsala, že si u mě každý den prstí. To potěší prostě takovýhle zprávy od faninek. Občas prostě takže nějaký furt mám, takže to je dobrý. Vážím si vás, budu se snažit dělat taky něco jako pro vás. Já nevím, co vás přesně zajímá takhle, ale snažím se to jako dělat pro všechny rasy, barvy, pleti. Vyznání pro socialisty, komunisty, kapitalisty, nihilisty, pro všechny. No a tím jsem v podstatě skončil, vole. Protože ty otázky jsem si... Teď jsem dlouho takhle nekecal před kamerou. Minule někdo psal třeba do komentářů, měl otázku, proč pořád tak mluvíš. Víš, já nemám žádný kamarády. A takhle když jednou za měsíc si sednu, tak to je, kdybys ty mluvil celý měsíc s kámošem, hej, jak se máš, co jsi měl k obědu, víš, jak lidi řeší takovýhle běžný sračky, jako, tak potom si povídáš a já takhle jednou za měsíc to vybleju jako všechno najednou a tak mluvím rychle, abych to měl rychle z krku, protože tak, ale jo, tohle jsem si vzpomněl včera večer, že jsem rád, že dělám to, co dělám, protože jsem díky tomu potkal různý zajímavý lidi z různých sfér, samozřejmě mi tam píšou různý dementi, které mě vůbec nezajímají, ale zároveň bych chtěl pozdravit mámu, tátu, babičku, dědu, strejku. Pičo, proč se to video vypíná, jestli to bude špatný? Ale koho bych chtěl taky pozdravit? Moje přátelé do Podkrkonoší, kteří se mnou byli na Kubě. Zdravím do Mexika, Čipa, Tlustýho. Doufám, že už si trošku zubnul, vole. Zdravím tvoji přítelkyni, dej na něj bacha. Ona říkala, že se jako líbí, že je tlustý, takže spokojený pár. Ale ty jsem třeba potkal takhle díky tomu, že tady dělám tyhle videa a takový pičoviny.
a poslal mi předtím i donate, takže byl hodnej. To taky bylo dobrý, on poslal v Bitcoinu donate a já jsem ho zhodnotil, ty vole, tak 10x. Možná 20x. A pak jsem zase něco jiného promrdal, ale takový je život. Zdravím do Prahy, tu Flovinku, nebo jak se jmenuje. Se mnou byla v Patagonii. Pozdravím mýho asistenta, který mi pomáhá, co se mnou šel Darien Gap. Míša, se snad jmenuje, ale Zdarec Sranec. A takhle jsem potkal prostě různý lidi z různého spektra. Teď třeba tady půjdu na oběd za 2 hodiny do Mariotu, to je rádoby 5-hvězdičkový hotel s mým novým kamarádem Honzou. Honzík mi tady dává nažrat, protože má různý kupóny na jídlo. A potkal jsem ho tady ve Venezuele díky tomu, že točím videa na YouTube. Takže to mi stačí, že potkám ty lidi, to je super. A jinak další, když máte, já nevím, když byste se někdy chtěli potkat, tak jako nemám s tím problém, když se potkáme ve světě. A dotazy, spoustu jsem asi neodpověděl, ale píšete mi, někdo mi píšete třeba zajímavé věci, sračky, ale já to ani nedělám schválně, ale ten messenger na Facebooku jako pro stránku je úplně na piču, takže to je špatný druh komunikace. Ten Instagram asi je nejlepší druh pro mě teďko, no já jsem dřív říkal, co to je kurva Instagram, co to je za pičovinu, ale je to dobrý. Neodepisuju taky úplně všem, ale taky mi vždycky někdo napíše. Já vím, že ti píše hrozně lidí, ale něco, mě skoro nikdo nepíše, jako to si nemyslíte, že jsem jako hvězda, ale... Ale je to různý, jednomu pánovi jsem koupil bundu, že aby s nima chodil s dětma do lesa, tady tu venezuelskou. Poslal jsem mu ji, aby měl radost. A tak, no, občas mi lidi prostě napíšou něco. A jinak teda asi, jaký jsou moje plány, byste chtěli vědět, co? Jaké jsou mé plány? Momentálně. Zítra snad konečně odletím v 11 hodin do Manaus, což je největší město v amazonském pralese. Odtamtud se vydám na lodi do města Santarén. Od města Santarén se nachází kus uprostřed pralesa, město, které se jmenuje Fordlandia. A to je velmi zajímavé město, můžete si to vygooglit. To když si postavil Henry Ford v pralese a chtěl to mít jako velký biznis jako město, něco jako Batěvo město nebo takovýhle obří město a nějak mu to krachlo, ale ty baráky tam furt stojí, tak tam s velkou pravděpodobností půjdu, protože to je fakt zajímavý. Ale kolem té Amazonky jsou pěkný pláže, všechno je to zajímavý. Pak pojedu do Belému a pojedu směrem dolů stopem, tam jsou duny, píčoviny, pláže, fakt pěkný pláže. A pak uvidím, jak mě bude Brazílie bavit a jak se tam domluvím a jak to tam bude fungovat, fakt nemám představu, ale zatím se mi Brazilci jako líbí. I Brazilky teda jsou pěkný. A jsou úplně v pohodě. Co jsem potkal? No a potom letím na ty vodopády Gringuazu, což víte asi, že jsou na hranicích Paraguaje, Argentíny a Brazílie. A potom za mnou brzo už přiletí maminka, konečně. To bude něco, ale to bude super. Takže takovýhle je plán, kdyby se někdo chtěl připojit na tu Brazílii, tak jsem otevřený, máme tak měsíc, skoro 2 měsíce, než mi přiletí maminka, do té doby se můžeme bavit. Potom s maminkou chci být sám, boli. To nechci být s nějakýma jako cizíma. Teď jsem si koupil tady 5 piv. Takže, hele, víte, co já udělám? Nám teďkon do stories na Instagram otázky, jestli někdo má nějakou otázku. Pokud ji bude mít, tak ji ještě zodpovím a jinak to je asi konec pro dnešek. A příští měsíc už bude normální ask, nebo hele, když tady bude 500 lajků, tak budu pokračovat ve své činnosti, když ne, tak prostě se zabiju, nebo nevím, prostě vůbec nemám motivaci, když najednou ty moje videa mají teď shlédnutí třeba 1000. Do toho mi tam píše někdo, že jsem jako úplně prostě kokot, ale že jsem úplně debilní a tak, mě to hrozně jako deprimuje. Představte si, já se tak snažím, vole, snažím se vám ukázat svět, vole, 72 zemí, nebo kolik jsem to tady viděl v aplikaci, co mám, a on mi řekne, že jsem, vole, flákač a povaleč. A přitom nikde třeba, jako on třeba vůbec nikde nebyl. A já jsem jako potom takový deprimovaný a říkám si, jako mám takový pocit méněcenosti. Chápete? Teď on $80 za měsíc jsem dostal jako od reklam z YouTube, abyste měli představu, jsem to čet, koukal jsem se na ty statistiky. Předtím, když to začínalo, jako všichni, jo, ty seš, vole, smažka, ty seš smažka, tak to bylo $400. Jenže mě smažit nebaví, já mám málo dopaminu, mě to stejně jako nějak nenaplňuje. Ani jsem si kvůli vám neumyl vlasy, vole. Takže říkám, ještě bych vás chtěl jednou poprosit. Mám připravených asi
8 videí tady z Venezuely, myslím si, že by to bylo zajímavý. S Rorajmi, mně se to fakt líbí, Strejda mi psal, že to je úplně super, turbo, pěkný. Mám s Rorajmi, mám z Los Roques, z Choroni, ceny ve Venezuele už čtvrté. Mám video z Caracasu, to už vyšlo. A to je víceméně asi všechno. Ještě z Gran Sabany, tam vodopády a prostě jak to tam funguje. No prostě je to spousty giga materiálu, který já hodlám uploadovat teď v Brazílii. A myslím si, že to je prostě už, zase teď jsem tam měl video jenom jak prostě chodím někde ožralej a není to tak zajímavý, ale tady vyloženě trošku ukazuju venezuelský život a místní turistickou, jak se tady dá fungovat a tak. Tím pádem ocením, pokud budete můj projekt sdílet jako vždy. Ale říkám, Instagram, Facebook, YouTube, všechno to sdílejte nějakým způsobem originálním co nejvíc a budu rád. To je pro mě něco. Samozřejmě finanční dary taky jako přijímám pořád, ale moc jich teda nepřijímám poslední dobou. Což nevadí, v pohodě. Je to vaše volba. Ale tak. Mějte se, Zdarec Sranec. A já teď dám tu otázku na to, na ten Instač teď. Omlouvám se, že jsem si nenapsal, nepamatuju jméno toho, kdo mi to napsal, ale někdo mi napsal, co všechno jsem v životě vyzkoušel, kde jsem měl nejlepší perník a kolik mě průměrně stojí den. Tak co všechno v životě jsem vyzkoušel, to je taková otázka velmi obsáhlá, tudíž nevím, jak na ní mám přesně odpovědět. Vyzkoušel jsem toho hodně. Vyzkoušel jsem chlastat, cestovat a všechno, co k tomu patří. Vyzkoušel jsem jako různé věci. Chodit třeba 14 dní s batohem přes hory. Vyzkoušel jsem třeba 2 dny nežrat. Vyzkoušel jsem celou noc nespat, ale bez drog, voli. To mě jen tak teď napadlo. Vyzkoušel jsem žrát tarantuly. Vyzkoušel jsem, o tom nebudu mluvit, ale... A tak, kde jsem měl nejlepší perník, ale já moc sladký nežeru. Obecně nemám rád sladký. Vůbec nevím, kde jsem naposled žral perník, já to nežeru ani na Vánoce, vole. No, a kolik mě stojí průměrně den? Hele, já nevím, já takhle na ty průměry úplně nejsem, bylo by to asi dobrý, ale zase nechci takhle žít, abych si musel průměrovat, jak to funguje. Každopádně, například tady za tu posadu platím $20 se snídaní a dneska jsem zatím šel pro pivo za $5 pro 5 piv. Teď piju druhý, pak jdu tady za kámošem do hotelu, tam si dám předkrm, jídlo a můžu si dát i dezert zadarmo. No a tohle ubytování si platím tady zase za kredity od fanoušku, takže já se snažím jakoby co nejmíň snižovat náklady, jak to jde, ale zároveň udržet nějakou kvalitu života. Takže díky za otázku a jdu na další, byla tam ještě jedna. Další otázka je od Jakuba Slaného ze střední školy letecké, zdravím. Jestli bych se chtěl někde usadit a kde? Hele, tak někde asi jo. Já si myslím, že mi to prostě přestane bavit. Takhle čurákovat jsem rád, že to teď dělám, protože prostě když ti bude 40, tak si těžko řekneš najednou, že budeš takhle cestovat jako čurák po světě stejným stylem. Neříkám, že to nemůžeš udělat. Samozřejmě všechny podporuju, koho to napadne v 50 a 40, ale sami víte, naprcáte děcko a už je to jiný, no. Například. Ale někdo se sem belhá. Černý ruce pod plachetkou osoba, vole. A kdybych se chtěl usadit, ono to je takový, že vždycky si řekne člověk, někde tady to je dobrý, vole, ale není, zase to má tyhle a tyhle nevýhody. Každopádně se mi rozhodně líbí mnohem víc Latinská Amerika než jihovýchodní Asie. Ale nejsem si ještě úplně jistý, přijíždí tady šéf. Já vám zase odpovím za chvíli. Líbí se mi Venezuela, Mexiko a tam je hrozný vedro. Ta střední Amerika tam je pěkný a je tam hrozný vedro. Kdybych měl prachy, viď, tak se usadím klidně tam někde. V Kostarice, vole, jako každý německý důchodce. Ekvádor je super na emigraci. Kolumbie je krásná taky. Prostě asi jestli se usadím, tak někde tady v Jižní Americe. Takže další, asi poslední otázka. Zase jsem zapomněl, bohužel, prostě jak to nemám, já jsem to už takový starší, senilnější, takže bohužel. Ale otázku si pamatuji. Je to výborná otázka takhle na zakončení venezuelského ásku. Dávám se na to krásně vychlazený polar. Hecho de verdad. Takže... Sundej boty. Otázka byla, jak probíhá... Já si vezmu klobouk, ty masný vlasy, to nemůžu tady ukazovat. Ne? Jak probíhají pokusy o svrhnutí pana prezidenta místního? Ale neprobíhají vůbec.
Co já jsem tady teď měsíc. Caracas úplně klidnej. Lidi úplně v klidu. Jako, já jsem tu vždycky měl takový štěstí nebo štěstí. Vždycky, já jsem tady byl 6 měsíců, jsem celkově strávil v Venezuele a nikdy jsem nezažil jediný protest a žil jsem v Caracasu měsíc. Ani v jiném městě nikde. Ale o čem budu mluvit? Tady ty lidi jsou furt prostě úplně debilní a mají ho rádi. To je jak u nás prostě. Já nevím, prostě Zemany pro... Kunta. Nebo robot, já nevím, co to je, vole, ale... Ty lidi, mě to říkal včera kámoš, jsem byl včera s kámošem na pláži. A to je další věc, kterou vám se můžu říct, on je spokojnější tady ve Venezuele než v New Yorku. On žil 6 měsíců v New Yorku, ale žil tam prostě na ubytovně a makal tam prostě za hovno a vlastně je šťastnější tady. Jedna věc je, že tu má zázemí a tak, ale ve výsledku teď se to tu trošku lepší oproti dřívěšku. Před dvěma rokama to tu bylo prostě horší pro všechny než teď. Ne pro všechny, ale tak. Bylo to třeba pro ty zločince ještě lepší. Ale ten základní věc, žádný protesty, nic takového se tu neděje. Vláda normálně funguje, jako v nějakých uvozovkách, nevím. Ale on mi říkal prostě, že ty lidi ho mají rádi, protože on jim dá jednou za měsíc prostě žrádlo. A oni nechtějí, oni nic nechtějí, oni jsou rádi, že dostanou zadarmo, vole, mouku, aby si udělali arepu, že mají co žrát. A jsou šťastní, protože nemusí nic dělat, dostanou nažrat. No a těch lidí, já znám prostě Venezuelce, kteří jsou vzdělaní z vysokých škol, většinou jsou to jako bělejší, těmi, já nevím, prostě pro mě cigán jako černoch, ale takhle to je. Já když jsem to byl poprvé, tak já jsem to nechápal, jak ho mohli zvolit znova, i když to možná bylo fejkovaný, ale asi ani nebylo, protože já jsem byl v Portu Ayacuchu a tam plná ulice, vole, lidí, Maduro, Maduro, vole. Samozřejmě likviduje opozici a všechno, ale kámoš říká, že oni už předtím vždycky říkali, my na to prostě mrdáme a žijeme. Tady přijdeš do restaurace, plná restaurace lidí a lidi chlastají, oni mají prachy, jako. Čas je desátý, pivko. Tady ta země je úplně, dřív to hlavně bylo šílený v tom, že byly dva kurzy, tak to bylo úplně šílený. Teď už se toto dolarizuje, takže všechny strany jsou v dolarech a je to jinačí svět. Je to tu dražší pro nás, pro turisty a pro ně to je, mají se o něco líp, no. Ale žádný, já mám tady kámoše, třeba 10 kámošů dobrých kamarádů, v podstatě se s nimi bavím víc než s Čechama, jako mám, super, zdravím domů, vole, ale... A všichni jsou úplně v pohodě. Jako úplně nestrádají, prostě nechcípají hlady. Normálně žijou, mají nějakou práci a normálně žijou. Tím já neobhajuju, já vůbec neříkám, že to je dobrý režim, ani si to nemyslím. Já si myslím, že žádný režim není dobrý. Ale tak to prostě je, no. Tady dolů si zajdu koupit pivo, usmívají se na mě, daj mi pivko. A jsou úplně v klidu. Plná pláž lidí. Je to takový zajímavý tady, no, celkově. Tady jde spíš o to, že ta zem byla fakt nejvyspělejší v Jižní Americe a poslali ji do prdele, no. Že to je ten extrém, protože já jsem navštívil hodně zemí, navštívil jsem Haiti, takovýhle prdele a ty jsou v prdeli chudí. Jenže tady to bylo nejvyspělejší zemí v Jižní Americe a teď jde do prdele. Ale zároveň jsem potkal Chilana například v Choroní na pláži a on říkal, já jsem radši tady než v Chile. Chile je teď nejvyspělejší ekonomika v Jižní Americe. A on, tady můžeš chlastat, vole, tady můžeš všechno, tady máš teplo, tady to je krásný. Protože tady jsou takový extrémy, ty můžeš si třeba ožrali, nikdo ti nic neudělá, ale pak kvůli píčovině ti něco udělají třeba. Hodně věcí to je mnohem volnějších, je to tady prostě jiný svět, no. Ale musí se na to člověk zvyknout, protože jsou furt kontroly, vole, koukají ti do prdela nějaký čuráci se samopalama a tak. Vím, že to úplně nesouvisí s tvojí otázkou, ale myslím si, že to, co teď říkám, tak je prostě zajímavý tady pro lidi, protože já jsem tu žil fakt dlouhou dobu, může ti někdo říct. Vždycky to jenom čtu na internetu, prostě co, jak je to ve Venezuele a bla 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 bla. Já se tady v tom pohybuju, v tomhle systému, dlouho. Sami Venezuelci mi říkají, že jsem víc z Venezuele než oni, protože já znám, teď jsem potkal jednu holku, která zná víc míst než já, ona pracuje v turismu, ale jinak to nikdo skoro nic nezná, to jsou, ty lidi jsou vygumovaný, jim prostě stačí, že jim řekneš, vole, že jim dáš nažrat a že jim zvýšíš, vole, důchod, který jim stejně nezvýšíš a oni budou šťastný. Vítej v České republice, vole. Jo, počkej, já jsem ve Venezuele. Sorry. Je to úplně stejný, no. Ale tady je samozřejmě těch, tady jsou negram, já prostě já mám kámoše, kteří jsou úplně, mají přehled a úplně v pohodě lidi. Ale samozřejmě tu máš petáre, třeba tam žije milion lidí, který nikdy třeba, já nevím kolik, spoustu z nich nikdy v životě nevylezlo prostě ven z petáre. Oni žijou v Caracasu v petáre, to, tam žije milion lidí. Večer se setmí, vole, střílejí se tam Kolumbijci s Peruáncema, s Venezuelcema navzájem. A ty lidi nikdy v životě nevylezli z toho báry a prostě žiješ, vole, celou dobu v betonové králíkárně a vůbec nevíš nic.
Na to, že abys věděl něco o světě. Takže tyhle lidi jsou rádi, když za nimi přijde prezident, vole, a řekne jim, on jim třeba slíbil, vole, na Vánoce, že jim dá každý, do každého bare a každý rodině, že dá prase, vole. Pak jim ho nedal, tak se nasrali a šli si stěžovat do ulic a dělali protesty, vole. Nevím. A teď jsem tady čuměl nad... Oh, na mě, Jarda. Pongám, bre, pro ním pojď. Asi? Revolucionám. De verdad? No revolucionám, pa. Sino Andrián. O así, como así. Nosotros agarramos, compramos harina, pan, arroz. Y llamo pa la casa pa comer todo con la familia. Díti, vy jste v prdeli. Já jdu odsvít do piče. Zarec. Víte, co mi teďkon řekli? Já jsem se tam, jak se jim teď žije, a oni říkali, že máme hlad, ale žije se nám dobře, že jsou revolucionáři. A já jsem jim dal $2, každému jsem dal po dolaru. A oni, že potom se doma jako spojí a koupí si za to rejži a mouku, vole. Prostě pičovina totálně. Ale jako, nevím, vole. Každopádně ho nesvrhnou. Venezuelci na to nemají prostě. Nemají na to. Stejně jak prostě v médiích se píšou sračky. To je jedna věc. A druhá věc je, že Amerika to stejně nespasí. Amerika si tady vyčerpá ropu a lidi budou stejně v prdeli, jako všude na světě. To je můj názor teda. Já nejsem žádný jako expert, ale myslím si, že nemusíte být expert, když máte IQ 32, tak v jaký zemi to tak nebylo. Napište mi do komentářů. Takže nevím, ale co je hodně zajímavý další věc, že oni jsou jakoby tady, když posloucháte tu televizi, tak říkají, bejte do prdele Spojený státy a platí se tady, teď už probíhá podle mě 70% transakcí jenom v dolarech. Tím pádem teďkon dolar devalvuje vůči bolivaru, takže bolivar jde nahoru. Což je podle mě způsobený s to proti tím, že se tu platí, já nejsem jako žádný makroekonom ani vole tady to. Ale tím, že se tu platí dolarama, tak vlastně teďkon devalvuje dolar míst tady, což je docela prdel. Dochází k deflaci ve Venezuele. Spousta lidí vůbec neví, ale co tady je, no. A vám ještě můžu ukázat tady, co mám v kapse. Abyste měli představu. Sundej boty, sundej boty. Oni tady, když mám vrací peníze, tak mám vrátit v dolarech, ale když jakoby dorovnávají tu částku. Někde vám řeknou, hele běžte do prdele, nemáme na zpátky, protože nemají efektivu, ale tady ho mají. Takže tohle je 1000 bolíváčů. A já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mám přesně na jedno malý pivko. Tady. Nejmenší bankovka je myslím, že 100, 200 a tady to je třetí. Nejvyšší je 50 tisíc, což je přes $2, což je dobrý. Dřív byla nejvyšší bankovka úplný hovno. Takže tak. Takže já se podívám na další otázku a myslím, že už to stačí teď, už je to náročný na mě. Dobrodruh nejsem. Radši budu alkoholik než dobrodruh. Ale tímhle se s vámi teda rozloučím. Budeme pokračovat v Brazílii. Respektive teď mám spousty videí, které poběží ještě z Venezuely. Je to tam nastřádaný, natočil jsem video o dronu. Celkem si myslím, že dobrý, o Sparku. Takový nějaký moje samozřejmě Sparku, ale je starý dron, ale něco z toho. Pak tady, jak jsem byl za... To je tady vokus v kopcích, jsem byl hledat ty mumie. Pak jsem byl, to už jsem říkal předtím, kde jsem byl. A budu pokračovat v Brazílii, Paraguay, Uruguay. A tím dokončím takový pomyslný kolečko. Musím vidět Aljašku i vymrdanej Bangkok, všechno stihnout, než mi zase duši schvátí bankrot.